Krásný dobrý den, milí diváci. Dnes vítám u rozhovoru Evu Kavkovou. Ahoj, Evičko. Ahoj. Ty jsi průkopnice do Ostravy, průvodkyně životem a hlavně žena a matka. Zapomněla jsem na něco? Takhle to stačí. Žena a matka je dost přínosné pro naše naplánované téma dnešní, což je role mužů a žen a jejich potřeby. Jak ty to cítíš? Jak to vidíš? Já bych se možná trošičku ještě vrátila k tomu, jak jsi řekla, jestli to takhle stačí. Protože každá žena a každá žena má vlastně ve svém obsahu, ve svém repertoáru mnoho, mnoho, mnoho. Ani ne tak rolí, jako vlastně podob. A to je vlastně teďko pro nás takový důležitý a umět pochopit, že to, že máme mnoho podob a potřebujeme mít mnoho podob, konkrétně my ženy, které jsme obrovsky neustále proměnlivé a je to v pořádku a je to moc důležitý být proměnlivé, tak přesto všechno máme od přírody dáno a mít takové tři základní potřeby, tři základní úlohy, role. A ty jsou daný vlastně jakousi psychika, která je v polaritě ženy, tak vlastně ona je tak nastavená, aby jsme skrze vlastně tu polaritu ženy vystupovali v tom našem bytí, co nejlépe, nejenom nejlépe, ale vlastně se realizovali úplně tím geniálním, tím absolutním způsobem. A to sami takhle mají muži. A tím, že vlastně celá společenská struktura, vývoj a doba, tak jak to vlastně se různě měnilo a do jisté míry se to v podstatě křížilo, ty všechny informace a zdroje a to, co nás ovlivňovalo, tak my bohužel jsme se hodně vzdálili od nejenom toho žít tyhle ty základní role, ale vůbec chápat, že prvořadě my se potřebujeme chtít realizovat skrze tyhle ty základní role. My ženy a muži samozřejmě přes ty svoje. Asi bude teda nejdůležitější v tuhle chvíli pojmenovat ty role. Věřím, že třeba i diváci to znají z jiných třeba zdrojů, ale přesto to teda pojmenuju. Takže vlastně žena se ve své psychice, mimochodem to je taky moc důležitý porozumět, my se vlastně rodíme, jmenuje se to, když jako nazvu ten název, do sedmé čakry. A znamená to vlastně pro nás v nějakém laickém pojetí, je to v tom, že my se vlastně jsme úplně naprosto napojení vlastně celou svojí bytostí do toho splynutí s přírodou. A to znamená od první až po sedmou čakru jsme vlastně napojené na to vnímání toho prostředí a té přírody jako takové, když to ještě přirovnám tomu, co příroda, čím je vlastně taková typická na to počasí, že právě proto, jak je příroda proměnlivá v tom počasí, tak my opravdu jsme až natolik napojený na tu přírodu, že vlastně proto je pro nás v té psychice úplně absolutně normální a přirozený být proměnlivá. Proto je tak důležitý rozumět tomu, že vlastně když se žena narodí, takzvaně propojená od první až do sedmé čakry, tedy na tu vlastně duchovní sféru, tak ona vlastně se rodí do toho opravdu od začátku. My máme dáno ve své psychice, že známe, že jsme sem přišli žít ženu, která je proměnlivá, ženu, která je emocionální, ženu, která je krásná svěží a čistá. A ve spojení právě s tou božskou podstatou, s tou přírodou, a s tou čistou přírodou. A my vlastně v tom spojení na tu přírodu máme tudíž i pochopení naprosto a už daný všechny k tomu vlastně atributy být
ženou, bohyní, tedy s Bohem spojená bohyní, a následně tedy proto, aby jsme mohli zůstávat ve své čistotě, tak vlastně připravená na to v té své nějaké podstatě být ochráněná mužem, tedy manželem, který se o nás vlastně bude jako starat o tu čistotu, o to, aby jsme se nemuseli my starat o to, o ty role toho muže a tudíž vlastně zůstávat v té čistotě, k tomu se ještě vrátím. A automaticky my vlastně máme napojení na to, na tu roli toho být tou a budoucí matkou. To opravdu v té naší psychice a v té podstatě je od malička, proto vlastně ta holčička se rodí a od malička nikdo jí to neučí, má prostě k tomu předpoklady, že si jde, prostě kreslí si na nechtíky a snaží se být krásná, oblíká si hadříky a drndá miminko a roznáší, když se dospělí prostě baví, tak roznáší, já nevím, kafíčko a vodičku a prostě opravdu to tam je od malička, to vidíte, že to vlastně tam už ní to nikdo nemusí učit. No péče o ostatní. Přesně tak. A to je mimochodem to, co se právě, taky se k tomu vrátím, ale teď to ještě jako vlastně vypíchnu. Celá ta tématika, která se obrovsky obrátila a vlastně se to obrátilo v syndrom služky a záchranářky, právě pramení z toho, které je to veliký téma ve společnosti a neskutečně jako teďko se pozvedlo a je to moc důležité vlastně vůbec si to pojmenovat a vidět to, že to není o tom, že je to něco špatně nebo ani ne špatně, jako že by to bylo prostě vlastně bazálně úplně tak pokažený. To je jenom proto, to je jenom obrácený v tom, že tak, jak jsme vlastně byli nasměřovaní na to vnější, ego, na to jmenuje se to lživé ego, na to vlastně na ty slupky té společnosti, toho strachu a ty všechny ty vibrace, které vlastně poničily ten kontakt s tou vnitřnou božskou podstatou sami sebe, tomu se vlastně říká lživé ego, tak my jsme vlastně obrátili tu naší přirozenost sloužit tím, že já jsem žena, tím, že já jsem s Bohem, tedy s přírodou v sobě, univerzálním dobrem, s tou čistotou v sobě spojená, tím, že já zůstávám ve své čistotě, ve své propojenosti se s Bohem, té, když to vezmu pohádkově, v té své v tom svém hradě a čekám, až vlastně ten muž, a tam se to dostanu, ve svých rolích, základních rolích, dobyvatel, ochránce a lídr, se bude snažit se ke mně dostat a dobít mé srdce a dobít vlastně nejenom vlastně mě, ale skrze tu cestu a motiv a můzu jako jít za tou ženou, se on objeví Boha v sobě, jo, tu božskou podstatu sám v sobě. Jdu zpátky k tomu, co to znamená vlastně být spojená sama v sobě s tím, s tou jedinečností, s tou čistotou, s tou přirozenou opravdu potřebou a být potřebná a sloužit tím, ale že já jsem čistá, já jsem důstojná, já jsem a na tom pedestalu zůstanu spojená s tou přírodou, s tím Bohem ve mně, s tím, co dá těm druhým, takzvaně mě nekopírovat, ale být inspirováni tou mojí propojeností s božskou podstatou a muže konkrétně vlastně vést, motivovat, ani není toto slovo, ale to slova opravdu jakby tahnout se ke mně, nechat ho vlastně opravdu zapnout všechny ty svoje a teď od božské podstaty dané pro něj, v jeho psychice zase, teď se přesuneme do toho, co je teda, čím je obdařen muž, ten, když se malý kluk vlastně narodí, tak se nerodí chrabrý, zodpovědný, moudrý, vtipný, finančně zabezpečený. On má vlastně ve své psychice všechny aspekty a všechny nástroje, jakoby všechno připravený v zárodku, když to tak řeknu, on se rodí do první čakry,
to je mimochodem do jeho, toto je do adrenalinu, to znamená vlastně, protože první čakru ovládají nadledvinky, které jsou poháněny adrenalinem. A tam vlastně on se rodí do toho, co právě bylo hodně, hodně obrácené, stejně tak jako ta role té ženy, která se rodí tím, že slouží tím, že je ta důstojná, ne tím svým vlastním tělem a tím, že bude sloužit do úmoru, do roztrhání těla a všem ostatním, ale sama se dává na poslední místo, to je to, kdy se to celé obrátilo, tak stejně tak muž se vlastně rodí do té první čakry, připravený využít všechny ty, když tak řeknu, tak jako přípravu na ty svaly, přípravu na to vlastně jít a bojovat a přes tu schopnost dosahovat výkony, zaměřovat se na výkon, jít a vlastně vypracovat si svaly, proto se rodí silnější a větší a vlastně právě díky tomu těm hormonům, který má v podstatě ve svém těle, které ho podněcují k výkonům, tak on se vlastně potřebuje vlastně skrze tu práci na sobě propojovat s výkonem, kterým se opravdu on o sobě dozvídá a jakoby propojuje právě s tím pochopením své hodnoty. Jo? Na rozdíl od ženy, která vlastně přes ten výkon a dobývání a zachraňování, tedy ochraňování, který se stává u ní zachraňování, a přebírání role muže, tedy vedení celé domácnosti, vedení podniků, vedení biznisu a ochraňováním dětí, protože vlastně ze strachu, což se patologicky přes generace a generace prostě přeneslo, ani nevíme potom, nemáme ani vlastně záznamy, jak se to celé proměnilo, tak to ochraňování se vlastně pak přeměňuje v to zachraňování a ten adrenalin, který se samozřejmě v tom těle té ženy také vyskytuje, tak to není vlastně adrenalin, který ji pozbuzuje k tomu, aby se vlastně jako stala lepší. Ona se bohužel, žena v ženském těle, adrenalinová vlastně záležitost, tu ženu úplně opačně ničí. A ten stres, který se tam tím adrenalinem děje, tak stres v těle se bohužel vlastně jakoby vyndá z toho těla pouze opět testosteronem a adrenalinem. Proto muž, když má stres a jde do tělocvičny a vybuší to tam, nebo prostě jde a vype a popere se s týpkem kvůli tomu, že mu prostě kouká na jeho vybranou třeba nějakou ženu, o kterou má zájem, tak oni si to vyřešejí. Pořešej si ten stres, pořešej si ty záležitosti právě těma svalama, tím předurčením, který, jo, tím právě tím, pro co je jejich psychika stvořená. Ale žena, pokud vlastně vytváří právě ve společnosti, v které žijeme, která se úplně obrátila v opačným směrem, aby jsme se stali ochránkyněmi, zachránkyněmi, živitelkama, vytvořili jsme si vlastně v podstatě na tom celé vlastně naše image, tak se v podstatě začne dít to, že ten adrenalin, který se tím stresem v té ženě vlastně vytváří, tak bohužel to samé, s čím si vytvořila vlastně tedy tím nahrazováním té role toho muže vedle sebe, ona vlastně vytvořila si tu situaci, že proto, aby se v uvozovkách zbavila alebo vytěsnila ze svého života stres, tak přirozeně jde znova zachraňovat, jde znova být aktivní, protože musí, že cítí v sobě potřebu být aktivní. Právě to je potřeba mimochodem těla, která ví, že stres se vlastně snižuje právě tím, když se dostane do těla adrenalin a testosteron. A proto se ironicky vlastně to kolo rozjíždí víc a víc a víc. A žena, která je nevědomá, což je prostě z 99% dneska právě syndrom celé společnosti,
nevědomá a ještě ve strachu a zanícení a v podstatě pak už ani nemá energii na to prostě studovat si nějaké takovéhle informace, protože je vlastně pak už jenom chycená ve vydělávání peněz a zachraňování a obstarávání výživy a vlastně všech potřeb tedy muže, tak krom toho, že se toto samozřejmě děje v jejím vlastním organismu, tak ona to pak přenáší do toho, co věří, že je její vlastně přínos, teda ta záchranářka, a vlastně úplně na automat jede a vlastně nenechá muže o sebe ucházet, ale snižuje se k němu a vlastně jde mu pomáhat a zachraňuje jeho. A tady to je moc důležitý, kdy to je absolutně základní taková rovnice, která vytváří teď obrovskou jako rovinu, kde my potřebujeme uvidět tu největší patologii, jo? Která vlastně vytváří doslova neschopnost, aby se vlastně muži, kteří přirozeně, kteří jsou narození vlastně do první čakry a hledají jednoduchost, strategičnost, jak se tam, jo, prostě vlastně ta první čakra není nějakým způsobem vlastně v té duchovní rovině nastavená na to, aby prostě poznali jinou lásku, než právě tu sexuální, než ten obživu, než ten vlastně takovej ten adrenalin potom přežití, jo, to je první čakra. Tak v podstatě takováhle žena, která se generacema neustále víc a víc snižovala z toho pedestalu dolů do té úrovně toho mužského fungování. A jak jsem tady vysvětlila, tak vlastně ten celý koloběh při tom, že její naše potřeba je být prospěšná a sloužit tím, ale že já jsem na tom pedestalu a zůstávám v té čistotě. Tak vlastně se zpomalinku přes učení, že musíš se někým stát, tobě to nestačí, že jsi dostatečně čistá a od začátku Bohem prostě připravená být tou ženou do budoucna ochráněná manželkou a do budoucna i ochráněná být tou dobrou matkou, tak to nestačilo. My se prostě opravdu potřebujeme, my ženy, zpátky fakt chtít začít zajímat o tom, jak nám do jisté míry nemá stačit, ale nám se má začít líbit, být v těchto rolích. A právě proto, že to bylo dlouhodobě vlastně té společnosti, která je zaměřená na výkon, na cíle a hmotu a na to, na status, tak se vlastně bohužel nám samotným přestalo líbit být tou matkou, ženou, manželkou a matkou. To bychom tady byli hodně dlouho, kdybych začala vlastně mluvit ještě o tématu manželství, protože to se vlastně úplně setřelo. Touhle patologií, jo? To být manželkou, a je to skutečně a jenom a pouze z velikého strachu, ze zodpovědnosti žít role ženy. Evičko, protože promiň, jaký jsou první kroky k tomu, aby žena se cítila dobře být ženou, aby se zpátky vyšplhala krok po kroku na ten piedestal a aby muži měli potřebu k ní zhlížet. A aby se tam i ona cítila dobře, samozřejmě. Teď jsi to řekla. Je to stejně tak, jak jsem teďko dlouze, a to opravdu jsem se snažila to zkrátit, jak to jen jde, vysvětlovala, jak vzniklo to obrácení do té role vlastně žena, která plní role muže, jo, tak my se vlastně dlouho potřebujeme vracet do pochopení toho, jak se cítím, co potřebuji a co to dělá mě. A to jsou vlastně první tři otázky, který s kterýma vstáváš a s kterýma jdeš spát. Jo? Tam vlastně tohleto je v tuhle chvíli to nejdůležitější, co si vlastně potřebujeme vůbec chtít připomínat. Já opravdu, když se tyko třeba zamyslíš a jenom si zavřeš oči a opravdu kdokoliv se na to dívá a uvědomíš si,
že první, co tady třeba takhle povídám, a teď je to různě, celý je to takový propletený a dává ti to nějakým způsobem smysl a na nějaký úrovni ti třeba přijde, že to je prostě jako celý jako nějaký složitý, no tak ty máš právo říct, jako mě tohle dělá normálně úplně jako nějaký pocit toho, že to je nemožný. A tohle, když vezmu teď do té praxe, tak tohle stačí, když řekneš, když prostě seš na nějaký schůzce nebo na nějakém setkání prostě s mužem, kterým jdeš poprvé na kafe, ty si prostě můžeš dovolit říct, že jak se cítíš, že ti to, že tomu nerozumíš. Hele, já tomu prostě nerozumím. To je takový zvláštní, nebo to mi dělá zvláštní pocit, nebo já prostě ten pohyb na místo ven, opravdu skutečně, tím, jak jsme společnost teďko ještě o to víc s internetem a s YouTubem zaměřený na projev slovní, tak my skutečně potřebujeme začít přes ty slova. Nehledě na to, že pak druhá věc je to začít dělat fyzicky. Ale to, jakým způsobem komunikujeme, je opravdu velice pragmatická rada pro každýho, kdo se tohle teďko dívá a má zájem opravdu to začít praktikovat. Je skutečně začít používat ty slova a ty slovní obraty a tu komunikaci místo to, co jako raděním druhým, co mají dělat, tak jak se cítím já, co to dělá mě a co potřebuju já. Přes slovní obraty si nejenom vlastně zajistíš jakési bezpečí v tom, kde se kdekoliv nacházíš, v jakémkoliv prostoru, v jakékoliv situaci. A ono totiž tě to vlastně jakoby svede zpátky dovnitř, protože každá žena, sebevíc poničená mužským principem dnešní společnosti, zůstává někde v nějakém bodě pořád spojená se svojí intuicí. A tam se vlastně stane ten kontakt s tím, no jo vlastně, co to dělá mě, co potřebuju já a co cítím. A stačí, když třeba samozřejmě to nemusí říkat takhle nahlas, jo, ale řekneš, tyjo, tahle situace mě nedělá úplně radost. Třeba seš s někým a nechceš úplně se rozbrečet, i když ti to brekuje. A řekneš si, tohle mi úplně nedělá radost. Mohli bychom, jako, co třeba bylo hezký dneska v tom dnu, já na tohle nemám kapacitu, Břeťo. Jo? A vlastně v tu chvíli ty se vlastně odpojíš od sezení s Břeťou, který je samozřejmě, teď jsem se ani nedostala k tomu, co jsou vlastně role muže, dobyvatel, lídr a ochránce, který je vychovaný takovouhle ženou, matkou, která je dlouhodobě ve stresu a je záchranářkou a služkou ven. A tudíž z nepochopené vlastně opravdové podstaty ženy si myslí, že ten její synáček potřebuje zachraňovat od malička. Tudíž on je zvyklý si slejvat svoje emoce na ženu, na maminku. A to i do velice dlouhého a kolikrát až do smrti. A jo, takže tam jde o to, že on pak se setkává s ženou, která v syndromu služky a záchranářky si na té schůzce první, druhý, když tě jako jsou hezký spolu a všechno je růžový a beautiful, tak vlastně ona si to vlastně na tom automatu neuvědomí a nechává na sebe takzvaně slejvat jeho prostě věci, který už nejenom, že ona není schopná odstínit v sobě ve své psychice, že to nemusí řešit, ale najednou se tam chytá, že tím je mu potřebná. A zapomene na to, že on se o ní má ucházet. Proto zpátky k tvé otázce, která je opravdu, toto je jeden z prvních a nejdůležitějších momentů, který si každá žena potřebuje uvědomit, že ona se potřebuje vyjadřovat z pozice, co cítím já, co potřebuju já a co to dělá mě si uvědomit pro sebe. A v tu chvíli třeba nádech, výdech. A i kdybys tam měla sedět dalších 5 minut, tak ten muž se o tebe uchází. Nezapomeň na to.
on tam sedí a přišel si s tebou povídat a on na to vlastně taky zapomněl, pokud ty si převzala tu roli toho záchranáře. Takže v tu chvíli, kdy ty se nadechneš, vydýchneš a vlastně si v sobě uvědomíš, co potřebuju já, co cítím já a co to dělá mě a z té pozice začneš komunikovat, už tam je obrovský obrat. Samozřejmě ve chvíli, kdy ty se tímto směrem chceš dál realizovat jako žena, což se nám děje všem, protože ty jepičí vztahy, které se teď vlastně tvoří a odpadají, tvoří a odpadají, protože jsme vlastně přes tu obrovskou dlouhou šňůru těch nezdarů nazbírali tolik bolesti, která vlastně se velice rychle projeví v těch vztazích. A proto vlastně ta nesezdanost, která je teď na nějakém úrovni 80%, rozvodovost, která opravdu je obrovská, tak vlastně to je v příčině, je ta neodčištěnost se od této a úplně obrácené a role ženy, která plní roli muže, a muž, který vlastně proto, aby nic neskazil vedle té ženy, která se takhle ujala, teda té záchranářky, líderky a protože muž je lídr, ochranář a dobyvatel. Jo? A my ve chvíli, kdy jdeme, jenom primárně, kdy začneme chodit do práce, tak se staneme tou dobyvatelkou. Jo? Tam, a pak se to jenom přináší, že jo, po celý škále vlastně toho našeho bytí. Takže my v podstatě, jak jsme pomalinku začali přebírat a stalo se to úplně normou, tak se vlastně úplně obrátil celý ten systém, který vytváří pohádka, už dneska pohádky začaly být úplně jinak postavený, ale ty starý, ty Grimmovky a to všechno, co ty který opravdu přináší psychologii té ženy a psychologii muže, který opravdu potřebuje se za tou, jo, neboj se, nebo prince večernice, ono i mrazík, jo, tak vlastně tam jsou v podstatě přesně ukázány ty momenty, kdy ten muž potřebuje se skrze tu svoji můzu, skrze tu vlastně tu ženu, která zůstává v té své čistotě a mimochodem třeba právě v tom té večernici, tam je to hezky vidět na tom, jak ten mrakomor, tuším, že se jmenuje, tak a oni všude, tam jsou ty baby jagy a všechny ty kolem té princezny jsou vlastně vždycky takový ty síly, které ukazují, že to jsou všechno ty naše lživá ega, to jsou všechno ty naše strachy, kterýma my skutečně vytváříme překážky pro toho muže, aby jsme opravdu viděli, jestli je to skutečný dobyvatel, je to skutečný ochránce, jestli je skutečně připraven trpět naše emoce, protože my se během toho období toho, kdy ta žena si zpátky vrací své ženství, to znamená svoji emocionalitu. A pozor, emocionalita znamená citlivost. Citlivost nejenom k sobě a k tomu, jak se chovat k tomu muži, ale vůbec se procítit zpátky do své intuice. Být spojená zpátky se svojí intuicí znamená potom opravdu dělat věci z pochopené intuice a ne z ega. A to ego se vlastně propsalo už i do těla. Naše, a to je celá ta tématika té adrenalinové lásky, kterou jsem zpracovala ve všech mnohých mých YouTubeových vzkazích a videích. To je prostě tak obrovský a pozor, v klidu, na první pohled to vypadá, že je to prostě vlastně nerealizovatelný vůbec to obrátit, ale jde to obrátit a když zůstaneme po celém tomto rozhovoru vlastně s pochopením toho, že jediný, čím vlastně potřebujeme začít a končit všechny naše rozhovory je, co to dělá mě, jak se cítím já a co potřebuju já, nevyslím tím, že si tam dupeš nožičkou, já potřebuju, jo, ale je to ve smyslu jako já stačí, když si jenom přiznáš, že teď potřebuješ odpočinout, nebo teď potřebuješ už skončit, nebo teď potřebuješ mlčet,
nebo teď potřebuješ slyšet něco lepšího a vlastně si vzpomeneš, že se můžeš zeptat, že máš výběr, že můžeš tomu člověku říct, mohli bychom se teď bavit o něčem jiném. Jo, prostě tam vlastně přijde úplně přirozeně do toho, že si uvědomíš, že se najednou spojí s tou svojí vnitřní holčičkou, která i v dospělém stavu vypadá opravdu roztomilé a ne infantilně, nebo prostě vlastně z čeho se bojíme, že jo, celá ta tématika dnešní doby je ta necitlivost se je vlastně způsobená tím, že se bojíme projevovat svoje city a emoce. A my se potřebujeme vlastně umět právě spojit s tímhle třema otázkama sobě, s tím, že je to v pořádku říct, že jak se cítím a nemusím tam prostě říkat, hej, tyko, já potřebuju prostě rychle něco změnit. Stačí, když to vlastně si jenom ten nádech, výdech dáš a řekneš si, tyjo, já bych teď potřebovala se bavit úplně o něčem jiném. Fakt, hele, tohle je tak hutný a já už nemůžu. A přitom to vůbec nevypadá, jo, není nijak prostě zraňující. Už vůbec to není zraňující toho, s kým mluvíš, ale ty se přitom nemusíš vlastně cítit, že jsi selhala, což je obrovský další téma ženy, která se dneska uzdravuje. Jo? Samozřejmě takže může. Jestli jsem to pochopila správně, i pro diváky, stačí, když první krok bude představit si, co bych udělal pro ostatní a udělat to pro sebe. Přesně tak. Jako zachránit sama sebe, než třeba se uzdraví muži, tak být pro sebe zachráncem. Tu energii nedávat ven, ale k sobě. Výborně, Adri, a tam je to, že my potřebujeme rozumět tomu, že každá žena, která se prvořadě vlastně stará o sebe zachránění teď čeho? Svých citů a emocí. Jo? Automaticky zachraňuje životy mužů. Protože tím, že my jim bereme ty role, tak my je znemožňujeme v jejich procítění Boha v sobě, v jejich cestě, v jejich a vlastně opravdu skutečně tam jde o to, že my nikoho nevedeme, my nikomu nedáváme návody, jak se má prostě on léčit, konkrétně muži, jo, to si, oni si najdou svoji cestu sami, to je mimochodem obrovsky důležitý rozumět tomu, že vedle těch rolí muž má vlastně role dobyvatel, lídr a ochránce, tak on vlastně tomu má svoje potřeby, které vlastně mu dávají ty role realizovat, což je být svobodný ve svém výběru, tedy i v tom, jakým způsobem on se tam dostane, což je celá tématika. To, jak se tam dostanu, je obrovská tématika toho vůbec umět si představit ty věci bez toho, aniž bychom věděli, jak. Jo? A tam už je, to je zase asi široký téma na jiný rozhovor, kde vlastně my jsme se úplně přes ten hmotný svět odpojili od své představivosti, která alfa omega je svázaná s tím, že my, když si nedokážeme v sobě poctít svoji sebehodnotu jako žena nebo jako muž, tak si vlastně nedokážeme představit jiný stav, než momentálně nás obklopuje. A my si nedovolíme si přát víc, protože my bychom to vlastně nezvládli. Takže ten muž potřebuje vlastně ke svým rolím mít právě tu schopnost rozhodovat se sám, mít tu svobodu rozhodování, mít tu svobodu být sám sebou. A to je vlastně nějaká tématika, který já říkám, my jsme veverky, oni krokodýly. My nevíme, co je dělá prostě šťastnýma a to je jejich věc. My jenom víme, my ženy si potřebujeme rozumět a pochopit zpátky, že je naše příroda být veverkou, ne manipulativní, prostě skákat po stromě a prostě utíkat. Ale my to prostě potřebujeme zpátky mít rády. To, že vlastně pořád chceme věci měnit a furt chceme prostě něco a jaký mám zrovna emoce a teď se s někým domluvím a ježiši, já už se tak necítím a já to potřebuju změnit a určitě se mu to bude taky hodit. Umět tímhle způsobem fungovat, jo? A vlastně tím být automaticky pro sebe
zajímavá a vlastně taková, samozřejmě prvořadě důstojná, protože ono opravdu ve finále je to o tom, že tím, jak si dovedeš být ve spojení se svojí tou přírodou, se svojí emocionalitou, s tou svojí proměnlivostí, tak ty si vlastně dokážeš v tomhle tom dnešním světě, kde už nemáme hrady a zámky a nemáme ty rytíře na těch koních, tak si vlastně dovedeš vytvořit to prostředí, pro které on skutečně musí sednout na toho koně a jet sebe realizovat se. Jo? To je to nejdůležitější, že my nikoho nezachraňujeme a nikoho nevytváříme, ve smyslu uplácáváme. My jenom potřebujeme zpátky se naučit být emocionální a být v kontaktu se svýma emocema. A jak jsi to vlastně řekla perfektně, ty zachránit sama sebe. A ty muži, kteří jsou prvopřadě vždycky chlapci, jo, neexistuje žádný muž, který se narodí. Ten se stává. Evičko, při tom tvým povídání jsem dostala pocit, že opravdu se po ženě chce, aby šla sama do sebe, vystoupala na ten piedestal v sobě a stala se inspirací pro muže, aby mohli taky vlastně se jí přiblížit a vlastně jí dobývat. Nemá je manipulovat, nemá je přetvářet, prostě žít sama sebe, být šťastná sama se sebou a ty muži k ní budou vzhlížet a tím budou vlastně se, nastartuje se ten jejich proces k tomu navrácení se k tomu svýmu statusu nebo k té roli. Pochopila jsem to správně? Pochopila jsi to správně. Tohle je dneska natolik, a když to řeknu, propíraný téma, že se to zdá jako ano, to všichni známe, to všichni víme, že tohle je potřeba zamilovat se zpátky sám do sebe a vlastně věnovat se prvořadě těmto kvalitám, co jsi nazvala. A ta nejdůležitější pro mě, ta nejdůležitější informace, která proměnila pro mě tu schopnost to realizovat, bylo to pochopit, že žádná meditace a žádný poslouchání až do kopce vlastně videí to nepořeší. Jo? My potřebujeme tu praxi. A myšleno opravdu tak, že my se potřebujeme začít postupně vždycky to nejmenší zlo v tom našem prostředí, které vlastně to činí, to znamená nejenom, co to, jo, to je to nejmenší zlo, je trošku takový divný to řečený, jak bych to lépe popsala. Ten nejmenší strach, který nám vlastně činí tato celá skutečnost, to obracení, jo? Tak to je to nejdůležitější, co potřebujeme, vlastně čím potřebujeme začít. Protože ty stavy, ten stav té společnosti je opravdu postavený na strachu a manipulaci, to všichni víme, to není nic nového. A my se vlastně pomalinku vlastně zastavujeme tu spirálu, ani ne spirálu, ale vlastně ten kruh a postupně nacházíme jakoby spirálu nahoru, jo. A to opravdu obnáší nejprve cokoliv, u ženy je to něha. To znamená, cokoliv ti dává něhu, doplňuje oxytocin, cokoliv ti vlastně dává pochopení svý hodnoty na úrovni a toho, že ti to vlastně dobíjí energii, tedy dává radost, jo? Tak tam se vlastně nabíjí ten první vstup pro to, aby my jsme se vůbec mohli začít realizovat a mít opravdu jako fakt doslova otevřít buňky k tomu, začít se učit jinak a dovolovat si to žít jinak, jo? Dovolovat si žít po scénáři ženy. Ale teď, co to znamená po scénáři ženy? Mimochodem, já jsem připravila na 22. speciální meditaci, meditační vzkaz, takový to není, až meditace, kde to je krásně, perfektně popsaný. A to je vlastně opravdu dovolovat si tu svoji emocionalitu, protože to není jenom pro ženy vlastně pochopit, co to je žít po mém scénáři ve smyslu já žena.
Ale opravdu pro, i pro muže je to pochopení, pochopení těch svých pocitů, emocí a dovolovat si řídit se svýma pocitama, ne jenom ne emocema, ty náma projíždějí a my potřeba opravdu ty emoce fakt vnímat, že to je někdy obrovský, obrovský karambol, jo. A, ale vlastně ty pocity, které jsou ve finále ty, které zůstanou, jo, oni se vlastně chovají tak, že vlastně to cítíš v srdci a na nějaký úrovni to v tobě vybublává a je to spojený s tím, kam pořád vlastně směřuješ tu mysl. Takže ty vlastně, to jsou pocity, jo, to znamená, kam tě vedou ty pocity a ve spojení s těma pocitama si dovolovat a žít ten život, tedy vést tu svoji, ty svoje radosti. A mimochodem tohle obrovsky navazuje na téma, které je pak následně třeba na jiný rozhovor, obrovsky důležitý pochopit, že celé to uzdravování ženství, ale i mužský, mužského vůbec jako principu v mužích, se děje na začátku po rozchodech i po rozvodech dlouho. Každý si ho potřebuje prožívat vlastně v tom svém prostoru. Jo? A vlastně tohleto v sobě nacházet a umět se s tím spojovat, protože tam se vlastně děje doslova přepojování spojů, nervových spojů, které vyživují ten automat. Jo? A tohle je něco, co je jako velice, když teda mám být praktická, tak důležité tady taky prostě vidět. Jo? Není to o tom, aby jsme, meditace pomůžou sklidnit mysl, pomůžou nám dávat vlastně propojení se právě s tím pocitem, protože pocit je převládající emoce, převládající vlastně cítění a směr, nasměřované myšlení, jo? Kudy vlastně vedu ty své myšlenky, ty touhy, co vlastně potřebuju, jo? Takže tohle je něco, co si potřebujeme dávat v těch meditacích, ale pak na základě toho my potřebujeme zákon akce, začít konat. A začít konat u žen je to opravdu dávat si něhu, dávat si, doplňovat si oxytocin, přestávat vlastně konat po mužsky a spojovat se s tím, co mi dodává ochranu, pocit bezpečí myšleno, a pocit vlastně té něhy. A u muže naopak, on potřebuje vlastně si sklidnit vlastně tu svoji mysl, sklidnit ten svůj prostor, ale o to víc si potřebuje uvědomovat, že on ve svém mužství potřebuje víc vlastně chtít cítit ty svoje dary, které mu byly dané a projevovat je a být vlastně a skrze tu, ten zákon té akce být chtít víc tím dobyvatelem, lídrem a ochráncem, protože on přesto opravdu se doslova spojuje se svým pokladem v sobě. Jo? Stejně jako žena přes tu něhu se spojuje se svojí skutečnou sexualitou v sobě, což nemá co dělat s pohlavníma orgánama. Jo? To je něco úplně jiného tady. Ta sexualita, která se vlastně týká té své důstojnosti. Je to vlastně v spojení se s Bohem v sobě. To je ten, jak se vlastně, když se vyplňují formuláře, když někam cestujeme, jaký je tvůj sex. Jo? Je to, seš female nebo male. Jo? A tohle je ten obrovsky důležitý jako rozměr, který se tady potřebuje vlastně otevřít a nalézt. Já samozřejmě k tomu přikládám můj článek, kde tam je všechno krásně rozepsaný. A na mém YouTube bude prostě mraky toho, co kdo by si chtěl dohledat. Ale je to opravdová práce. Je to práce. Tohle je ta práce. Proč jsme se my ženy vlastně celý ty leta učili být disciplinovaný? Proto, aby jsme zvládli v tomhle světě tu disciplinu vůči své vnitřní ženě. Zachránit tu svou vnitřní ženu. Tu ženskost zpátky dostat se na ten pedestal, jak si řekla správně. A pro mě je teď důležitý jenom, abych předala to, že to je, to se neodmedituje.
Jo, tam se proměňují úplně na nové návyky spoje v mozku. Dala bys nám ještě konkrétní příklad třeba z domácnosti, jak by to mělo být, protože jak jsi zmínila už předešlých chvílí, my jsme zapomněli, co jsou naše podstaty, my vlastně nějak to můžeme už tušit, ale nevíme, jak si to projektovat do každodenních životů. Takže kdyby si já ještě dala příklad, třeba manželství, rodina, děti, jak by to mohlo fungovat, inspirovat? Pro vztahy, které jsou opravdu ve statusu manželství, tam je přímo technologie, která funguje fantasticky. I to mám vlastně ze své praxe u žen, které v manželství to začaly aplikovat, tak se to hodně proměnilo. A je to vlastně systém sdílení, který určitě mám na nějakém svém YouTubeovém výstupu popsaný. A je to vlastně systém, kdy ta žena ve chvíli, kdy muž přijde z práce a funguje to, že si odpočine, protože on si musí odpočinout, aby se cítil doma. Vlastně, takže přijde že v brnění a doma potřebuje další brnění na to, že na něj všichni naházejí všechno, co doma nefunguje, funguje a chtějí od něj věci, které jako víceméně potřebuje umět si tam odpočinout a potom v odpočinku přijde prostor, kdy ta žena právě, když se víc a víc spojuje se svojí intuicí, přesně ví, v jakém momentě si s ním sedne na kávičku a začne mu sdílet z pozice já cítím, já potřebuji, dneska byl můj den takový, jo, tak vlastně mu začne sdílet svoje vlastní prožitky, svoje pocity a z pozice právě toho, co se uděje u ní, tak mu sdílí a dává mu najevo, jestli je to něco, s čím ona potřebuje pomoci od něj, anebo jestli je to jenom prostě zlato, já potřebuji jenom to tady si s tebou popovídat, pozdílet a nic od tebe nepotřebuju, není to žádný vinění, já prostě ber to jenom, že si potřebuju prostě teďko s sebou popovídat. Jo, a tohle je obrovsky důležitý, kdy ten muž vlastně přesto nejenom získává vlastně tu roli toho ochránce, on opravdu to, a teď samozřejmě pro ženy důležitý, rozumí tomu, že to má být 20 minut, jo, protože jakmile se to přepískne, tak on prostě už to prostě jde pak mimo i ten účel. A takže on se vlastně ten muž dostává do pozice toho, že si tam uvědomuje tu svoji roli ochránce, mimochodem velice důležitá role ochránce právě přes ochránění jejich emocí. Jo? Ale tím, že my jsme jako životně vycházeli právě z rodin, kde jsme většinou jako děti zachraňovali maminky nebo tatínky, tak my ty vztahy jsme postavili často v nevyčištěných emocích, takže ani ty muži naši nemají na to tu emoční kapacitu. Tam je potřeba opravdu s tím pracovat velice postupně a pomalu a opravdu fakt nepřipísknout těch 15 minut, jo? Protože ty muži konkrétně v těch svazcích už postavených po staru, tak vlastně oni většinou na to nemají tu kapacitu. Takže tam je tohle to důležité. Jinak, když stavíte vztah jako nový, tak tam vlastně dokavať to není ve stavu manželském, kde ten muž už jako se rozhodne, že prostě bude teda ochránce, lídr a dobyvatel téhle z té manželky, tak vlastně on zatím vlastně nemá tu, on se vlastně přes to budování toho vztahu teprve vlastně sám čistí a připravuje na to, že to vůbec zvládne tuhle roli. Tohle je obrovsky silný téma. Jo, já bych se tady asi víc o tom nerozšiřovala, ale tohle jde, to sdílení domácí má obrovský efekt právě konkrétně ve vztahu, který je manželský. Dneska je hodně vztahu na psí knížku a tam je to trošku jinak. Evičko, děkujeme za pohlazení po duši, za novou naději a za nádherná slova, která určitě divákům moc pomůžou.
Řekneš nám ještě tvoje webové stránky nebo tvoje projekty, kde se diváci na tebe můžou podívat? No, já sama teď vlastně jsem už tak cirka 2 roky hodně zalezla v těch svých v svém mateřství a práci s tímhle s tím, co tady říkám. Je to skutečná práce a práce ženy, aby se to v tomhle stavu planety dalo prostě opravdu z toho vylézt. Takže já dělám už jenom takový 21-denní onlineový projekty, které jsou velice účinný. A na mých webových stránkách evakavková.com se můžou a můžete vlastně dočíst všechny témata kolem tohle z toho projektu, dá se říct to nazvat projekt. A jinak pak dělám vlastně setkání vždycky žen na Sázavě nebo v Chorvatsku, v zahraničí. A jinak prostě sama žiju to, co říkám. To je, jako navíc není prostor. A YouTube kanál je Eva Kavková. Takže tam je opravdu podle mě už takových 500 příspěvků. Tak jak vždycky to ode mě odpadne, tak jak to žiju, tak to tam prostě je myšleno samozřejmě uspořádaně, jo? To nemyslím, že je to tam halabala. Ale samozřejmě pro ženy obrovský přínos na téma emočních očist. To je obrovsky důležitý pro každou ženu, aby začala v jakémkoliv statusu se nachází, manželství, přátelství, partnerství, cokoliv. Prostě začít denně pracovat se svýma emocema, vypisovat si, pracovat s emocema, dělat očisty, dělat procesy, doplňovat oxytocin a starat se sama o sebe. A jenom z přebytku svého vnitřního daru, který se dlouho regeneruje, tak dávat ven. Jo. Jinak prostě jsi v záchrannáce takhle. A jsi vyšťavená, vytavená a hned se to propíše do všeho. Peníze, děti, vztah, tělo. Takže tohle je... Jo, ten, kdo bude chtít, tak se samozřejmě trošičku víc potom bude věnovat tomu, co nabízím, co přináším už posledních 5 let. Jinak tohle téma žiju a proto vlastně i mám konstelaci hvězdnou v svém horoskopu celý život. Tohle je všechno z prožitku, všechno je to opravdu fakt odrozený. Jo, prostě to vlastně ty procesy a to všechno, co jsem vlastně seskupila na mém YouTube, tak to prostě opravdu veliký volání duše. Je to z toho cítit. My ti moc děkujeme. Děkujeme, že jsme s tebou mohli mít tu možnost natočit rozhovor a budeme se těšit třeba příště zase na další téma. Já děkuju taky. Děkuju.